Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u nového dílu s Shadow Warrior. A tentokrát tady máme druhou kapitolu Party Bus. Party Autobus. Já jsem to už omylem zapnul, to je jedno. Máme tu rovno začátek aspoň. Nádhera. OK. Na divom klasický nubi suraka, tamhle už máme kamarády. Tak schválně. Je docela sranda, že tady bouchají auta. Para pa pa pa. Nějaké maso do McDonaldu. Co to tam teď ten týpek, ta potvora měla, ten démon, to byl jakoby rage, že oni se naštvou a prostě takhle z červená Jana, prostě naštvou se. No, každopádně, v minulém díle jsme teda měli hodně, co to, hodně špatný den, když Low Wing nezíská meč a navíc ho chytli a teď no a tak trochu se to rozpoutala okolo apokalypsa, takže musíme získat zpátky ten meč a donést ho našemu šéfovi. Každopádně. Jo, jasný. Toky nějaký kravinky. Si už nejsem jistý přesně, jak se to hrálo. A to jsem to hrál jenom den. To je smutný. What the fuck? Oh, Game Arcade! Sounds pretty good! Ještě to tu omrknem. Nah, tady nic nebude. Karma vody? Jo, účkem. Of course. Řekl jsem karma body. Hihihi. Smysl, nechci teda mysl. Teda smy... mysl, to jsem nechtěl, ale... obnovení. A nebo ne. Tady toto ještě teďka nejdřív půjdeme. Tohle je docela dobrý. To určitě chci. Takže DD a Wii. Jo, jinak když děláte tyhle ty útoky, tak nebo tenhle přesně, tak trochu bouchnou všechny věci okolo vás, což je docela zajímavý. Takže předveneme. Načaržujeme to trochu a BOOM! Jo. Nope. Najdi slyšenku s tajemstvím. To jsem našel. Děkuji. Zjistil jsem zase něco nového. Haha, výbušné. Výbušné automaty, to miluju. Nezničitelná soška, hustý. To je povinnost každého podniku. Tak schválně, ježiši chcípni, není tu Shadow Warrior z 97. Hej, už není. Sirius Sam. Shadow Warrior. Jo, tady vidíte to přímo. Shadow Warrior. Tohle je originál z 97. Který je vlastně... To, co teď hraju, to je vlastně tohleto, akorát je to teda prostě nová verze samozřejmě. OK. No tak prej ne. Hello. OK, něco zajímavého z Nobisura Kage. Nevíme co, protože nám to neřekl. Asi nerad mluví, hej. K
čertu, tohle prostě, tahle ta sama pasáž mi prostě nešla dát, i když jsem to hrál poprvé, prostě já jsem se nemohl zabovat dostat přes tu kládu. Hotline Miami, tohle nevím teďko jistě. City jsem trojka, Hotline Miami. OK. OK, OK, I got it. Hoši, chill. Vy se zděláte, tyjo. Nice. Door. Musíme zničit to pole. Tak jo, tím pádem budeme muset jít nahoru. Moment. Ne, to nesvítilo nic, OK. Hello? Oh, shit. Přes tyhle portály k nám budou chodit potvory. Teď nevím jistě, co tyhle ti dělají. Vydrží rozhodně víc, řekl bych. Chemické čištění, jo. Nice. No asi. Takže jí chrání tím, že zabíjí nevinné lidi. I got it. To je klasika. Prostě no, my jenom chráníme před celým městem, které neví, o co tu jde. OK. Mě jenom rychle jenom zajímá, jestli musím ruknout. Co mám na tapku? Jo, jasný, tam mi to píše věc, jak úkola, tak i kravinky, OK. Jsem chtěl, že bys to totiž nahodil, ale tak nic, spray. Léčení. Vyžaduje. Naučeno. Jo, jasný. Tak dáme 80% mého zdraví. Nice, takže teď mě to bude healovat do 80 životů. Jo, tady dole jsme procházeli. Savex. A já jsem tam nechal bednu. Nevím teda, nechám, proč se to teda loaduje u těch dveří některých, ale tak co už. Hey, that's pretty good. What you got, guys? Tak, level z 97. Nádhera. Hele, cookie. Sněsto. Nebo nejes, tohle není koláč. Lul, sofuny, so much. Ježiš, teď jsem si nejsem jistý, jestli jsem to přečet dobře. Lol, asi jo. Řekl bych, že jo. Proberem to tu trochu. Mně se líbí, jak tady dělá ty šmouhy prostě na tom, teda šmouhy, spíš ty řezy na tom stole, to je hustý. You say what, mate? Víš, co si o tom myslím?
Policajti, tak co tu máme, chlapče? Please explode, please explode. Come on. Tahle zbraň je sice prostě budete mít rádi, ale nemá žádnou damage. Jo, asi tak, hej. Prostě vůbec, ona nemá damage prostě absolutně. Nějak tahle pistolota se dá aspoň něčemu využít, ale ten to je úplně takové jako, že prostě... No prostě, není to tak efektivní, hej. Proti těm silnějším je to k hovnu. No, asi že. Nějaký secret bedny. Já jsem rozbil stůl, lol. Para prý empty. Jdeme dál, jdeme dál. Chichichi. Ten silný útok ten stůl rozbije na ránu, ale ten slabší ho, no do něj musíte chvilku mlátit. Ha? Motherfucker. Jo, docela... Proti těmhle to docela jde ještě, jo, ale... Jinak je to tak nějak mech. Fakt ne, úplně efektivní zbraně. Ale já ji mám rád, takže... Určitě budu používat, až ji vylepším. Hodně ji teda budu používat, teď ji tež budu používat, ale takovým... Ještě takovým největším měřítku, zrovna ne jak tu pistoli. You say what, mate? Wow. Tak jo. Jdem jim natrhnout prdel. Právě se mi seklo mlácení. Mně se seknulo to, já to furt držím. Hej, cože? Jest to se... Hej, já ne... Počkat. Dobré, tak jo, ale tyjo... Tohle je blbost, já to musím restartovat, mně se to seknulo. What the fuck, mate? Mně se to mě seknulo. Jo, nice. Mě se normálně seknul ten zbraň, viděli jste to, prostě ona byla tak napřáhnutá furt. Nevím teda, co se mi povedlo, hej. Aha, dobré, jsem fakt borec. Chill. Jinak když děláte tyhle útoky potom a vylepšíte si to, tak vám to dává i životy, což je fakt úžasný. Prostě stačí používat vylepšené ty útoky a prostě vás to healuje, což je super. Healuje rychleji. Nice. Myslím, že jsem tu někde nechal srdce.
No, tak byl. Pravděpodobně tu už není. To je jedno. Vyberem si nějaký ten loot. A jdem dál, hej. Jinak můžete zničit některé bedy, což je fakt úžasný. Hele, mese. Miluji vůni sušenek po ránu. Voní jako sušenky. O, chytrý. Jedna rána z pistole odpalí na kladěk. Tři rány se SMGčka? Ne. Aha. Takže Nobicora Kage může zabít pradávné ze Shadow Realmu. No, to je docela užitečná informace. Takže proč teda tím pádem ho chce náš šéf? Ha! Otázka pro tento díl. Cena jedna. Jo, ježíš, já, to je Čikrista, jsem idiot. OK. SS a right. Počkat, trajneme to. SS. Proud není aktivní. Se říká fight. Co? Já jsem, jo jasný, takže já jsem nedostal žádnou damage, takže mi to zadalo bonusové body. Hehehe. To je tak smutné. Vidíte, jak je to taky shit? Prostě ono to netrfí ani králíka. Doprč! Jo, ruková muzika, jo. Pojď do mě. Jo, to je ono. Boom. To byl trochu dark bunny, takový trochu ďábel. Ne. Oh, hello there. Teď je čas na naš. Ne. Boom, bude řezačka. Dík, boys. Fat fuck. OK, nemám problém, z pohoda. Doufám, že se blíží k němu, to by bylo nejlepší. Není tu secret? Nope. Tak a tu dost nepřišli, jdeme dál, jdeme dál.
by šlo. Zase, že je tu moc Wang, no, aby to zvládli. Focus. Vezmeme nějaký kojníky tady. Jdeme dál. Jinak za chvíli už budeme končit. Pa. Co to? I smell secret. Tam se dá jít jenom vrchem, ok. Když někde na vrchu bude muset jít dolů. Got it. V tomhle lese může být kdo ví co. To je ten secret. Ještě tam, jo, tam je až, ok. To je hrozně lehce přehlednutelné. Nebo ne přehlednutelné, ale prostě blbě vidět na to jde. Jo, jinak sorry, jestli nic nevíte, já rožnu žárovku, teda žárovku v světlo. Pěkná dekorace, že? No, you don't say. Jakoby jsme tady někdy museli jít tyvo go autem, hej? Ha, začátek byl s autem. Vengu měl se zvrátit pro auto. Byl blbej nápad. Hele! Tak jo, tady po této části to ukončím. Kolik máme času? OK, to bude jde tak akorát. Hello! On docela dává sorry, tyjo. Hej, ale není to boss. Takže jako, asi tak, hej. Ty vogo, tohle je hnusný útok. Hej. Sledujte. Ne, dělám si prdel, tím ho nezabiju, nejsem sráč. Leda, že? Ne. Au, fuck, mate. Jo, zabiju tím silným útokem. Řekl jsem. Už je na sračky. Zdechněte. Jinak sorry, že v tři těch fightech moc nemluvím, já se na to snažím soustředit tak trochu. Haló, kde je ten poslední? Dvě jenom, nic moc, hej. Ale něco si ještě boostnu. Tak určitě. Jo!
leč ty si každým zasem útokem čí, takže tím letím, když sekáte, tak se vlastně když děláte třeba řekněme, když udělám tohle, tak se healnu, když udělám tohle, počkej, tak se healnu prostě, to je úplně luxusní. No, každopádně tady to zapíchneme pro dnešní epizodu a budeme pokračovat teda tady za těma dveřma příště. No, takže pokud se vám tato video líbí, teda tato epizoda líbila, tak bude za každý koment, like, a pokud se stane nový a líbí se vám třeba série nebo můj styl komentáře, tak třeba odběr a uvidíme se u dalšího dílu, ve kterém možná už najdeme tu golemku, uvidíme. No, každopádně zatím čau.